Dámy a pánové, kamarádi, přátelé, já vás vítám u dnešního videa. Nechci se opakovat, ale tohle video bude opravdu netradiční. Mojí součástí, nebo součástí mojí a mojí rodiny, mojí ženy, nejsou jenom dovolený, ale samozřejmě na ty dovolený si musíme někde vydělávat. Takže součástí našeho života, nebo mýho života, je catering. Ano, cateringem se živíme tady v Anglii. Takže my vám chceme ukázat, co a jak děláme, kde pracujeme. Pracujeme teda, dá se říct, sami na sebe. No a někdy děláme přípravu velikánských akcí, to znamená velké svatby, honosné svatby. Pokud by vás to zajímalo, samozřejmě nebráním se tomu a v některých z dalších videí vám to můžu ukázat. Ale dneska si nás pozvat, děláme i menší akce, děláme lahůdky, rozvážíme lahůdky, chytli jsme se hlavně s chlebíčkama teda, s českým výrobkem. No a dneska už připravujeme, třeba dneska zrovna si nás pozvali a mají tady takovýhle sál, je tady teda malá kuchynka, nedá se tady vařit, ale mají tady takovou sešlost, takové sezení a tak si nás pozvali a chtěli tady připravit teplý bufety. Přivezli jsme sem teda teplý bufety, no a jdeme pro ně připravit jídlo, aby měli co papat. Takže pojďte se na to podívat, jestli vás to zajímá, pohodlně se usaďte a já vás vítám u nového videa. Takže jsme přijeli do takového komunitního centra, kde teda z hola nic není, no a přivezli jsme si sem takhle friťák, přivezli jsme si sem jídlo, potraviny, no a jdeme jim připravit jídlo, protože tady se budou konat takový menší křtiny, bude tady asi 40-50 lidí, no takže a my jim jdeme dělat takovýhle teplý bufety, který jim připravíme tady na ten stůl. Takže se na to pojďte podívat. Takhle jsme si přivezli zeleninku na ozdobu, všechno si to tady takhle pomalu připravujeme, rýžička už se vaří, zatím jsem si nakrájel cibulku, no a jdu do krájení další zeleniny, kterou pak použiju na tu ozdobu. Takže jdeme makat a vy se dívejte. Nahříváme olej, budeme tady smažit. Já vám všechno potom ukážu, jak to dopadne. Takže také se mrkněte tady na ty stoly, takhle to tady bude za chvíli vypadat trošičku jinak. Samozřejmě naše bufety máme umytý z domova, ale i tak máme dezinfekční prostředky takové a všechno to ještě jednou dezinfikujeme, aby to jídlo bylo ve sterilních nádobách. Připravuji slaninu na pišota, no zatím teda si loupu, krájím takhle zeleninku na ozdobu, dělá se nám rýže, tady ještě jednou myjeme a dezinfikujeme nádoby, do kterých přijde jídlo. No a pomaličku si to tady takhle všechno připravujeme a za chvíli to začneme kompletovat. Samozřejmě smažit, to, co je zapotřebí, uvaříme ještě a budeme to kompletovat. Tak, my to nás taky. I vám. Že jsme vás potkali hezky. Ahoj, Darinko. Přátelé, já jsem v zápalu
té práce úplně zapomněl, že natáčím video. Takže už jsme se posunuli dál, tak se na to pojďte podívat. Ještě to teda není hotový. Měli jsme tady dokonce i rodinku, která si nás objednala. No, takže jsme jim tady hodně pomáhali, i přesto, že jsme dělali jenom bufety dneska. Na jiných akcích připravujeme úplně všechno, včetně dekorací, včetně páry, ohňostroj, takového toho prvního tance, jak se říká. No a to vám ukážu někdy v příštích videích. No a pojďte se podívat, jak to dopadlo dneska. Tak ještě tady dopíkáme takhle pro děti chicken nugget. Jo, jinak teda samozřejmě pracujeme tady pořád stále. Rodinka tady byla teďka, připravili si takhle ty stoly, dali si na stoly, je to přikrytý, protože tady mouchy, tak se to přikrylo. A dívejte, my to taky musíme rychle přikrýt, ale jenom tak, abyste viděli. Takže takhle jsme připravili knedlíčky. Takhle, začnu od začátku. Samozřejmě i v Anglii se prodávají české rohlíky, máme tady chléb, takhle jsme jim připravili plastové talíře, plastové příbory a k jídlu si naši objednatelé, rodinka, objednali knedlík, červený zelí, bůček, vypečený bůček, potom tady máme hovězí guláš, pak tady máme takový kuřecí stroganov, dále rýžičku, takovýhle plněný těstoviny, pišota, potom tady budou tady ještě ty chicken nuggets a mini řízečky plus hranolky pro děti. Takže takhle jsme to dneska tady připravili. No a přejeme všem dobrou chuť. Tady takhle mamince, bratr se sestrou, se svýma rodinama připravují narozeninovou party. No a my jsme se podíleli teda těma bufetama, tím dobrým, doufám, že dobrým, vynikajícím českým jídlem. Ivuška smaží, peče, vaří, já to připravuju. No a za chvíli jsme hotoví. Že v kolik jsme vyrazili, Libuš? Někdy v 7 ráno. 1 hodina do 2 hodin jsme hotoví. Ve 2 hodiny finish. No, jsme vlastně nějakých 150 km od domova. Jezdíme takhle, dá se říct, po celé Anglii. Takže to je naše práce. Aby jsme mohli jet na další dovolenou a natočit vám další video. Tak jo, tak nám držte palce a někdy u příštího videa se s váma těšíme. Nashledanou a na viděnou. Mějte se a kdo z vás ještě nedal like, tak ho dejte teď. Kdo z vás nedal odběr, ten je ještě důležitější, tak ho dejte taky právě teď, protože vás, já budu mít radost. Mám každýho jednoho odběratele, sleduju, hned koukám a mám radost každýho jednoho. To je pravda. Je to pravda. No, takže pokud jste nedali subscribe, odběr, dejte to teď, protože vás čekají parádní videa. Máme pro vás přichystaný parádní videa. Parádní zážitky. Tak pokud chcete ty zážitky prožívat s náma, subscribe, like, koment. Mějte hezky, mějte se hezky. Čau. Tak dámy a pánové, ještě jednou, abych vám to ukázal jako celé.